Portál proti prout dne 27.2022 uveřejnil článek s názvem Soudný den se blíží americký Heimers v ruských rukách. Lavrov je třeba osvobodit celý východ Ukrajiny. Povede pád Slaviansku k omezení západní pomoci. Zelenský jde zvolna ke dnu. Co si urve Polsko a Rumunsko? Autor článku Václav Danda přináší poslední zprávy z ukrajinské fronty, kde se ruským postupem na Slaviansk a Kramatorsk schyluje k rozhodující bitvě o Donbas. Stále bezradnější západní strategové se dodávkami dalších a dalších smrtících zbraní snaží vyprovokovat zelenského chuntu ke stále zoufalejším úderům proti ruské armádě. Už ani není tajemstvím, že Pentagon, který už zcela otevřeně převzal řízení bojových operací, vysílá na bojiště specialisty, kteří mají za úkol pomocí dalekonosných raketometů a diverzních skupin zničit nejen mosty přes Dněpr, ale také Krymský most. Ten aktuálně označila americká administrativa jako legitimní cíl bojových akcí. Po titulek Kijevský soudný den se blíží. Zelenský přitom ví, co by tím riskoval. Útok na ruské území by sice mohl vyvolat dočasné zásobovací problémy ruských jednotek, Současně by však znamenal drtivou odpověď Moskvy. Kromě jiného by se cílem odvety staly i bunkry, ve kterých se spolu s veliteli NATO skrývají i ukrajinské vládní v elity. Zelenský je tedy mezi dvěma mlínskými kameny. Na jedné straně na něj tlačí Washington a váleční jestřáby, aby pokračoval v masovém ostřelování civilistů na osvobozených územích, typicky minulý týden v Nové Kachovce. Současně mu však Put sebezáchovy říká, že pokus o zničení Krymského mostu by nemusel přežít a spolu s ním by se celá země pod náporem drtivého úderu zřítila do skázy. Bývalý ruský prezident Dmitrij Medvedev oznámil, že pokud dalekonosnými raketami USA napadne Chunta Krym, bude to pro Kiev znamenat soudný den. Dodání raketometů Heimers s doletem až 300 kilometrů, ke kterým USA tento týden sáhly, sice nemůže zásadním způsobem ovlivnit průběh války, ale může se stát spouštěčem, který povede k faktickému zániku celé Ukrajiny. Po titulek Cíl se změní. Přesně to vyjádřil ministr zahraničí Sergej Lavrov. Pokud kievský režim dostane od západních zemí zbraně dlouhého doletu, pak se geografické cíle ruské speciální vojenské operace na Ukrajině změní. Prezident Putin řekl velmi jasně denacifikace, demilitarizace v tom smyslu, že nebudou existovat žádné vojenské hrozby z území Ukrajiny pro naši bezpečnost. Tento úkol zůstává, konstatoval Lavrov a připomněl, že během setkání vyjednavačů v Istanbulu koncem března byla situace v této otázce výrazně odlišná. Nyní je to jinak. Zdaleka už to nejsou jenom Doněcká lidová republika a Luganská lidová republika, je to i Hersonský region, Záporožský region a řada dalších území. Tento proces pokračuje a pokračovat bude důsledně a vytrvale. Šéf ruské diplomacie to pak vysvětlil tím, že Západ v bezmocném hněvu a v touze co nejvíce zhoršit situaci pumpuje Ukrajinu stále větší množství zbraní s dlouhým doletem, například právě HIMARS. Geografické cíle speciální operace se od současné linie posunou ještě dále. Po titulek: Nedotknutelnost ruských hranic Nemůžeme dovolit, aby část Ukrajiny, kterou bude kontrolovat Zelensky nebo kdokoliv, kým ho Západ nahradí, měla zbraně, jež budou představovat přímou hrozbu pro naše území či území republik, které vyhlásily svou nezávislost, řekl dále Lavrov. Rusko těmito dodávkami dostalo další argument, proč vytlačit ukrajinské nacisty co nejdále od svých hranic nedopustí, aby mohli ohrožovat obyvatelé jak na osvobozených územích, tak i v hloubi ruského vnitrozemí. Rusko proto začalo stále častěji sestřelovat tyto smrtící zbraně, které jsou naváděny letouny AVAX kroužících těsně kolem ukrajinských hranic, neboť američtí velitelé dobře vědí, že pokud by přímo vstoupili do ukrajinského vzdušného prostoru, staly by se rovněž okamžitě terčem ruských raket. Po titulek: Rusové se zmocnili amerického raketometu HIMARS. Poslední úder Kieva tento týden na Antoněnovský most přes Dněpr, který má strategický význam pro obranu Chersonu a zásobování ruských jednotek, ukázal, že protiraketová obrana funguje. Američané vypálili na most 11 raket, stavba byla však jen lehce poškozena, neboť devět střel ruská protizdušná obrana zneškodnila. Nepochybně k tomu pomohl i fakt, že ruská armáda má od minulého týdne k dispozici jeden raketomet Heimers, který ukořistila u Nikolajeva. Umožnilo to poprvé jej podrobně proskoumat a přijmout odpovídající opatření k jeho eliminaci. Ministr obrany Šojgu při své inspekční cestě na Donbas, ministr obrany Šojgu při své inspekční cestě na Donbas vydal rozkaz, aby se ruské jednotky nyní prioritně zaměřily právě na tyto zbraně, ohrožující zejména civilisty na osvobozených územích. Ukořistění celého nepoškozeného raketového systému i s raketami k tomuto úkolu nepochybně podstatně přispěje i přes deklarovanou ofenzivu milionu vojáků připravujících se k útoku na Kherson se situace na frontě pro Kiev nevyvíjí dobře, zejména v okolí Slavianska a Kramatorska. Ruské jednotky postupují pomalu, ale jistě vpřed. Ve Slaviansku je obklíčeno kolem 20 tisíc ukrajinských vojáků. A právě ve Slaviansku se rozhodne o tom, kdy bude osvobozen celý Donbas. Potitulek Obklíčení náckové ve Slaviansku. V roce 2014 se toto město stalo baštou odporu Doněcké domobrany proti kijevské chuntě a stížilo nacistickým jednotkám postup hlouběji do regionu. Nyní se situace opakuje v opačném gardu. Slaviansk a okolní města se změnily na silně opevněné oblasti. Dobytí města je však pro výsledek operace nevyhnutelné. Rusko používá stejnou taktiku jako v případě dobytí Severodoněcku a Lisičansku. I v tomto případě je Slaviansk obklíčen ze tří stran. Ukrajinské jednotky jsou postupně vytlačovány z Rajgorodoku, Majakova a Doliny a tím se hlavní tah na město dostává postupně pod ruskou kontrolu. Kijevské jednotky jsou postupně vytlačovány také ze Seversku. Velitel ukrajinských ozbrojených sil Valerij Zalužny dokonce již veřejně informoval Zelenského o složité situaci a požádal o stažení jednotek ze Severska do Slavianska a Kramatorska. V Seversku působili příslušníci neonacistické jednotky Kraken, kteří mají na svědomí hrůzné zločiny ve Slaviansku a Kramatorsku z dob kijevské uvozovkách trestní operace v roce 2014. Po titulek Pát Slaviansku kompletně změní situaci. Pro Ukrajinu bude ztráta Slaviansku znamenat nejen definitivní opuštění Donbasu, ale patrně také omezení západní pomoci. Vladimir Rogov, člen hlavní rady administrativy záporovské oblasti, v rozhovoru pro deník Komsomolská Pravda řekl, že Spojené státy a Velká Británie přestanou sponzorovat a pumpovat zbraně Ukrajině v případě neúspěchu ve Slaviansku. Zelenský ví, že ve Slaviansku se bojuje o jeho politické přežití. Kijevská chunta ovládaná západními protektory bude proto bojovat o Slaviansk do posledního Ukrajince, jak zní známý americký slogan, možná se brzy tragicky naplní. Rozhodující střed v boji o osvobození celého Donbasu je již na dohled, pak nejspíš přijde na řadu Oděsa. Tím území zvané od Lenina Ukrajina fakticky přestane existovat. Zbytek si rozeberou Polsko a Rumunsko. Není toto nakonec hlavní smysl jejich přímo umanuté účasti na boji proti Rusku? Ale co chce v tomto získat pentagonský pudlík Petr Fiala, dost možná neví ani on sám. Tolik celý článek.